tam ještě je to samozřejmě všechno otevřené. V každém případě, pokud jste to náhodou netrefili, tak mám tady pro vás ještě jednu takovou zajímavou soutěž. Ta soutěž se týká úplně všech. A teď bych se vás chtěl jako zeptat, je tady někdo, kdo by chtěl se mnou, se, zúraznuju, se mnou, jet zadarmo letos na Dreamhack Winter, je tady někdo, kdo by se chtěl udělat výlet do Švédska se mnou, na týden třeba? Projít tam nějaký místní bary, poznat místní ženy a zahrát si nějaký místní hardstone. Tam je zásadní to zdarma, že jo? Tak, uh, mám tady pro vás jako šanci, jo? Není to úplně běžný, že bych vám takovouhle jako dal. Takže tady mám pro vás jednu zajímavou soutěž. A uh, já bych hrozně rád poděkoval Playzone, která organizuje uh, Vodafone Mistrovství České republiky v mobilních hrách a zároveň uh, Windows 10, díky kterým vůbec tohle jako prostě může být, protože tato akce jako stojí samozřejmě hroznou spoustu peněz. Já bych vám hrozně rád vysvětlil princip této soutěže a o co se jedná. Pokud náhodou to z vás netuší co je to uh, mistrovství České republiky, tak to je největší event, který je za celý rok. Když se tak nějak podíváte trošku jakoby blíž do toho československého progamingu, tak zjistíte, že prakticky všechno končí uh, na mistrovství České republiky, ať už v mobilních a nebo v PC hrách. Uh, Teď je to, že v PC hrách se hraje mistrák v CS a v v mobilních hrách tak je to samozřejmě Hearthstone a Clash Royale. A e, na tom eventu tak je strašná spousta komentátorů a různých dalších lidí. A já teda už můžete konečně teda oficiálně jako oznámit, že budu i letos e, oficiálním komentátorem a nejenom komentátorem, ale o tom mám taky řeknu jako později pro mečera. A tato ta soutěž funguje následujícím způsobem. Proto, abyste se mohli jí zúčastnit, tak e, si musíte koupit lístek na mečera. Pokud jste tam náhodou nikdo někde nebyli, tak fakt doporučuju se tam jít minimálně podívat, je to docela zážitek a věřte mi, že tam poznáte spoustu lidí, kteří mají vaši krvní skupinu, kteří jsou hráči jako vy a že to prostě fakt jako stojí za to. Já teda, když jsem byl poprvý na mečer, tak vám upřímně řeknu, že to byla fakt strašná bída, protože to bylo součástí ještě jako jiný akce. Ale od roku 2015, co jsem tam byl, tak musím říct, že to je každý rok lepší a lepší. A teďka to nedělám kvůli tomu, že bych tady chtěl dělat jako reklamu prostě večer. Je to kvůli tomu, že fakt tam jsem každý rok a musím říct, že to opravdu stojí za to, protože tady prostě není jiná takhle jako uhromná, zábavná zajímavá akce. Zároveň dokonce letos se to rozdělení na dvě večer. Jedno je právě, že ze stage vlastní pro PC hry a druhý je pro naše mobilní hry a ta stage je úplně stejná jako pro ty PC. A teďko začíná ta zajímavá věc. Takže, když si díky, díky Windows 10 koupíte lístek na mistrák, tak si vyberete při koupi toho lístku vašeho oblíbeného streamera. Tak, a já tak vám sebořek, nebudu říkat, kdo to je, protože vy to všichni víte, koho si máte vybrat, protože se všema ostatníma by tam byla hrozná nuda, takže obuv je to jako jasný, koho si vyberete. A potom, co se vyberete vašeho oblíbeného streamera, tak Až když takhle tak jednou jako problbí, jo. Tak, potom uh, bude slosování, který bude v průběhu mistráku přímo na pódiu. Mělo by to být nějakých pátý odpoledne. A tam se dozví ten šťastlivec, za to teda, který streamer a který člověk s ním někam jede zadarmo, nebo tam někam letí. Uh, tak. Když tam nahadu nebudete, což se může samozřejmě stát, tak to slosování nepropadává, budou vás kontaktovat potom telefonicky nebo písemně nebo nějak, takže o to nepřicházíte. Ale co je důležité, tak šanci má jakoby vážně každý. A co je ještě potom dobrý jako zvinit tak je to, že nemusíte si vybrat, nebo nemusíme si potom společně vybrat, že bychom měli na Dreamhack. Těch turnajů, na kterých se dá je, tak je spousta. Pokud třeba někomu nevyhovuje jet na DreamHack, tak můžeme třeba společně jet příští rok do Katowice, do Polska. A tam to je teda velká paráda. A nebo třeba můžeme jet na... LOLkovej oh. mistrák prostě, jako do, do Londýna, což to byla hrozná sranda, jako se tam asi jet podívat, jo. A nebo třeba můžeme jít na SVC do Francie, že jo, kde se třeba hraje jako Clash Royale a tak dále. Takže těch variant je tady spousta. Pokud náhodou to netuší, jak si koupit lísky na Mlčerr, je to úplně jednoduchý tak uh, půjdete na mčr mobil, prosím vás, to bez diakritiky, takže mčr, mobil z lomeno lístky, to lomítko je zpětný, tak a půjdete tady úplně dolů a tady si vyberete, jaký lístek chcete. Já to tady nechci úplně jako do detailů říkat, protože těch lístků je víc variant a jsou ve slosování úplně všechny. Maximálně vám řeknu jednu věc a to je to, že ty premium stupenky a premium plus stupenky jsou omezený. součástí z toho jsou jakoby poměrně zajímavé věci. Ta nejzajímavější věc je asi to, že máte přístup přímo k hráčům do gaming zóny, což normálně, jakoby, normálně návštěvníci nemají a je to samozřejmě také kvůli kapacitám. A kvůli tomu, že byste se tam všichni jako nevešli a dělali byste tam bordel. Jo, zároveň jsou tam takové vhodné věci, věci, jako jsou třeba rukavice na smartphone a lísky do tomboly a další drobnosti, které se hodějí. A pak teda úplně brutální, to jsou tleskátka. Já tady zdůraznuju jednu věc, a to je, pokud mě někdo trefí těma, pokud mě ještě jednou někdo praští těma tleskátkama na mlčer, tak to tleskátko vezmu a narvu mu ho zpátky do krku. Jo, a to ještě nafouknutý. Ale jinak jsou jako úplně super, takže doporučuju zkusit. A tyhle ty dvě stupeky tak jsou omezený, už těch zbývá jenom pár stovek. A pak tady máte klasik stupenky a ty jsou na jeden anebo na tři dny, protože celý večer tak začíná v pátek a končí v neděli, v neděli k večeru. Takže si vyberte, co budete chtít. No a když se tady kliknete na ten lístek, tak úplně jednu, že dolů. Tady si vyberete, jakou variantu toho lístku chcete, kontakt údaje na vás. A tady si vyberete vašeho oblíbeného streamera a díky tomu se zapojíte do té soutěže. Takže dámy a pánové, tohle to je uh, celá ta soutěž. Já bych ještě jednou chtěl strašně poděkovat Windows 10 za to, že nám umožnili uh, tuto tu věc udělat, protože ono vám to možná přijde prostě jako další PR promo, ale jako upřímně dostat zadarmo vejlet třeba do Švédska a dostat k tomu letenky nebo cestu a hotel a další věci, to prostě je docela bombastická věc. Takže až budete objednávat lísky na mačer, tak doufám, že tam zvolíte uh, vašeho oblíbeného streamera, a já budu hrozně rád, že se tam uvidíme a že to hlavně někdo z vás vyhraje, že jo? Je to zásadní. Takže díky moc, a uvidíme se na mistráku. Tak to byl takový jenom jako rychle, který jsem tady chtěl říct. Tak zeptám se, kdo už má koupil dísky na večer.